Neděle. Motiv vraždy je jednoznačně sexuální. Pachatel Darinu Polákovou znásilnil a uškrtil. 25 let. Sestřička ze Sušické nemocnice. Vidíte ty hematomy na stehnech? Měla to s někým vztah? Myslíte nějakýho doktora? Poláková prej měla nějakou vážnou známost. Robila to len proto, aby z toho něco mala. Co se děje? Hloupačka. Stýkal jste se s Darinou Polákovou, ta byla zavražděna. Vrazila mě, začala si něco s nějakým bracháčem. Asi víte, proč jsme tady. Premiérový díl druhé řady seriálu Policie Modrava. V neděli večer na Nově.